Ještě jednou vám řeknu otázku dnešní soutěže ve Snickers Inboxu. Své odpovědi posílejte na snickersinbox@očko.tv a otázka zní, co je to backflip, je to buď za A salto vzad, nebo za B salto vpřed, nebo za C salto do boku. No a protože dneska nejsme live, tak výsledky se dozvíte zítra, čili výherce, který získá čepici, DVDčko, časopis o extrémních sportech a taky CDčko, které produkoval můj dnešní host. Mimochodem na tom DVDčku, pokud jsem správně informován, je i technický popis, jak si vylepšit takovou káru. Najdete tam strašně moc informací nejenom o tom, jak dělat ty freestyleové triky, ale taky jak ten váš skútr nebo jakýkoliv skútr upravit tak, aby ty všechny triky vám šly lehčí a tak dále. Plus je tam můj dvouletý archív poputování po celém světě, světový pohár v Rusku, mistrovství světa v Americe a, jsou tam i tyhle a tak věci. Dále. A je tam i přesně i tahle ta část z Londýna. Tak, ale já jsem slíbil, že pozveme diváky taky na jednu akci, která se koná tento víkend ve Žlutých lázních a ty jsi zároveň promotérem té akce. Přesně tak. Pojď do toho. Co uvidíme ve Žlutých lázních je o tomto víkendu? Mistrovství České republiky a hlavně finálový závod Alpe Adria, což je evropský pohár, druhý nejsilnější závod v tomto sportu hned po mistrovství Evropy. Čekáme stovku jezdců z 10 zemí Evropy, to znamená hydrocross, což je obdoba vlastně motokrosu na vodě, což je druhá disciplína, na který se na vodních soutrech jezdí a samozřejmě i freestyle. Takže dva dny, kde bude smrdět závodní benzín po Vltavě a bude to adrenalinová podívaná tak, jak má být. Takže všechny vás zvu tenhle ten víkend, sobota, neděle. Startujeme od 1 hodiny vždycky do 6 O2 Žlutý lázně a Alpe Adria, evropský pohár. A ty budeš závodit? Já budu i závodit, já shodou okolností vedu v kategorii freestyle zatím. Vedeš? Zatím. V průběžném bodování, poháru. Přesně tak. Takže pravděpodobně tak bys mohl i vyhrát. Pravděpodobně, doma budu muset ukázat, co je ve mně, zakoukáno. Tak a ještě než se s tebou rozloučím, já už jsem tady dneska zmínil, že máš přezdívku Iceman. Jasně. Jak to vzniklo? Proč ti říkají Iceman? Ty bys měl být spíš Waterman. Tak já jsem nikdy netíhnul k vodě, abych řekl pravdu, to je až jakoby v těch posledních pár letech nějakým způsobem. Iceman strašně moc věcí, já jsem měl rád Val Kilmera, když Top Gun a tak dále. Potom přišla další epocha Vanilla Ice a že jo, první tím, že v té boji se já jsem rapoval, tak samozřejmě bílej kluk, který dělá něco, co dělá jenom černý, tak samozřejmě k tomu se tíhnulo. Takže dřív nebo později mi tak začali lidi říkat a prostě mi to zůstalo jak v té hudební branži, v té producentské branži, tak i teď na těch skútrech, protože zase na mistrovství Evropy, když v Belgii chtějí říct moje celé jméno Václav Žáček, tak to, co z ní vždycky vypadává. Takže když se podíváte na oficiální stránky Evropské asociace, tak uvidíte všechny jména, jenom já tam mám přezdívku Iceman. Tak to byl muž mnoha tváří a mnoha jmen, Iceman alias Václav Žáček. A vy se nezapomeňte, pokud budete mít chuť podívat do Žlutých lázní tento víkend na akci, kterou pravděpodobně v kategorii freestyle může vyhrát. Vašku, díky moc, hodně štěstí díky moc. A zase někde na viděnou. Ahoj.